začíná a s ní je práce kolem domu a na zahradě. Ale proč se dřít zbytečně? S minidumprem nebo minibagrem z půjčovny PH Profi jde všechno snadno, rychle a bez námahy. Ať už kopete základy, bazén nebo jen srovnáváte terén, tak si můžete být jistí, že díky velmi snadnému ovládání zvládnete vše opravdu sami. Co se týče modelů minibagrů, máme na výběr Kubota K0083 anebo Kubota K0085. Půjčujeme také samonakládací minidumper Kormidy a na opravdu drobné práce půjčujeme i elektrické motůčko. Dumper lze použít jak na odvoz zeminy vyjmuté bagrem, tak i na převoz různých sypkých stavebních materiálů, těžších břemen nebo jen odvoz dřeva z lesa. Tento stroj je velmi variabilní a lze jej využít na různorodé práce. Jezdí svižně i na větší vzdálenosti a jeho největší výhoda je, že má pásový pohled. Všechny stroje jsou na naftu, tudíž jejich předností je velmi nízká spotřeba pohonných hmot. Ačkoliv jsou stroje malé, jejich síla a výkon jsou až překvapivé. Největší výhodou je však jejich velikost. Dokáží pracovat i ve velmi stísněných prostorách.